Milí posluchači, vítejte v podcastu Žít nepřežívat. Zdravím všechny naše pravidelné posluchače, ale vítám zde i nové. A pokud jste noví, tak zvažte odběr tohoto kanálu, protože se chystá spoustu zajímavého obsahu pro váš osobní rozvoj a pro to, jak svůj život žít nepřežívat. A tady ta epizoda je pokračování té předchozí, týká se postoje bezmocné oběti. Takže pokud jste předchozí epizodu neslyšeli, určitě si ji pustíte a my tady můžeme pomalu pokračovat. Přeji příjemný poslech. Možná se pojďme podívat ještě na, na jednu stinnou stránku bezmocné oběti. A to je vlastně manipulace skrze Bezmocnou oběť. Je to je dneska, že jo, říkáme, že je období populistů. Tady máme populisty typu uh, Trumpa, typu mh, různých že jo, těch ultrapravicových stran, který, kterým se třeba daří teď ve Švédsku, anebo u nás toho zneužívá Černokněžník. <laughs> A tak si říkám, jako, že jo. Takovýhle lidi vycítí, že v té, v té společnosti je v něco ne, nepořádku. Narůstá nějaká jaková, jak to řeknu, taková nasranost nebo naštvanost prostě. Tak bublá pod povrchem. A vzít tohle a říct, jo, vy jste ty oběti, tady ty hrozný elitáři vás tady uh, utiskují a vy si zasloužíte něco, něco lepšího. A vlastně vyosit to ještě víc do toho extrému v, nějak, v rámci nějaký té nenávisti, tak si myslím, že to je extrémně nebezpečná a účná manipulační zbraň. Jo, to určitě, to jako já, a zase jako, jo, ty jsi zmínil ty populisty, ale já bych řekl, že expert jako ty populisty, a teď já nevím, ono dneska už se rozmazává takovýho, co je pravice, levice, jo, ale v něčem mnohem víc tohle nese ještě spíš to levicový myšlení, že jo, který říká, že jako teda ti pracující, nebo a teďka, já nevím, menšiny, to jsou ty oběti a ta většina jim ubližuje a tak dále. Tím oni připravují vlastně půdu. <laughs> proto, pro to, co ty říkáš ty, jo. Protože pokud nejdřív přesvědčíš, ať už seš, já nevím, jo, žena, nebo nějaká sexuální menšina, nebo národnostní menšina, nebo něco, že seš bezmocná oběť, to si nejdřív nasadíš do hlavy a potom přijde někdo, kdo ti řekne, a já jsem ten, kdo to všecko vyřeší. Mně dejte veškerou jako moc, abych já se vás zastal. Tak to je vlastně, to je vlastně kontext, ve kterým žijeme. Jo? A teďka my spíš vidíme, jak se jako, že teda, já nevím, se říká progresivní levice a nějaká, nevím co, ultrapravice. Jenže oni mají v něčem stejný, jako oni vycházejí ze stejný příběhové roviny, protože jedni vytvářejí ty bezmocný oběti do jistý míry, tím příběhem, jak to vyprávějí, a ti druzí, ti, ti se toho chopějí a řeknou, yes, a já vám to, já to za vás vyřeším, protože vy jste bezmocný oběti, tak já vám teda, já to, mě dejte všecku, všecku moc, všecky, jaksi své svobody, a já to za vás vyřeším. Takže on je to takový začarovaný kruh, že ono to jako v těch médiích to vypadá, že proti sobě bojují tyhle dvě skupiny, jako by, jo, ta, já nevím, jak to nazvat, jo, ta progresivní levice a ta ultrapravice. Jenže oni vlastně jako vytvářejí společně systém, který dělá to, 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 co je ten problém. Jo, protože jedni říkají, jsme bezmocní oběti, Druzí říkají, jestli jste bezmocný oběti, já pro vás mám řešení, já to za vás vyřeším, mě dejte veškerou moc a vliv. Jo? No Takže já si, to je, ale jako... myslím, v, tom, v tomto kontextu, že vlastně to není tak, jako že by jedna skupina vytvářela bezmocné oběti a druhá se toho cháp, chopila. Já si myslím, že to je vlastně vzájemný, že obě dvě skupiny do jisté míry vytvářejí bezmocné oběti, ať už třeba, já nevím, levice vytváří bezmocné oběti, nebo já nevím, jestli to říct levice, ale prostě takhle si to kastují v té Americe, já to takhle úplně tady v Evropě nevidím, ale... Takhle nám to tady podsouvají, takže prostě uh, různý sexuální menšiny, bla, bla, bla. A zase pravice vytváří bezmocní oběti z nějaký jako working class, prostě z nějakých těch, uh, co, co tam makají někde v Americe na, na venkově a vzájemně se prostě takhle furt uh, ještě víc polarizují a je to takový nekonečná právě spirála, která jako vede, vede do pekla, no. <laughs> Určitě, jo, a zároveň zároveň jako, že jo, tahle ta situace, ve který já myslím, že teďka jsme, jako a teď jako v naší zemi, nebo jestli se dá říct, minimálně v západní společnosti, že jo, vytvořila určitý vákum, nebo určitý prostor, a že jo, zase, pokud tedy, um, že jo, teď, teďka jsme si popsali nějaký, jako dejme tomu, jak to třeba vnímáme, nebo jak to možná vnímá i ta společnost, a teď já, já nevím, já nějak věřím, že žijem na nějaký, v nějaký době, kdy se jako láme, jako láme chleba, kdy se teda hledá, kudy se půjde dál. A právě jako zase, teďka se vrátím k našemu podcastu. Já věřím tomu, že, že to, že budeme vysílat ty myšlenky, který nakonec nějakým způsobem zmocňují každýho člověka k tomu, že Nemusí být ta bezmocná oběť, ale může nějakým způsobem se chopit toho, co, co nějakým způsobem um, přináší něco pozitivního tak já bych řekl, že to je jako nějaká cesta do budoucnosti. Dobře, to ještě jako, jako jeden risk, který zase je zase stejný u toho, co si říkal, že to je kolektivní myšlení, že teda já jsem součástí nějakého kolektivu stáda, se kterým se identifikuju a to za mě, bude, to za mě vyřeší ty problémy a já se vzdám z odpovědnosti, když to dejme tomu ta západní společnost, že jo, my se stranu stěžujeme na individualismus, ale já si že jsme nedotáhli individualismus. Nedotáhli jsme ho v tom, že každý člověk může něco změnit, může něco nějakým způsobem přinést dobrého a nemusí podlehnout tomu kolektivistickému myšlení bezmocný oběti. Kdy vlastně to, to kolektivistické je, že my se spojíme s druhýma, abychom bojovali proti tomu našemu uzurpátorovi nebo diktátorovi. Jenže to kolektivistické myšlení zároveň do jisté míry mě zbavuje z odpovědnosti a vlastně jak si myslím, zašlapává do země to, co já můžu přinést. A zase, tím nechci, že nechcem vytvářet společenství. My taky vytváříme společenství okolo podcastu, těch, kdo nás poslouchají a společně přemýšlíme a mluvíme a tak dále. Takže tam to není tak, že, že vždycky to je jenom černá a bílá. Ono to je tak, že každý dar se může stát prokletím. Dostali jsme dar svobody a zodpovědnosti a Přineslo to mnoho negativních věcí, které vnímáme okolo sebe na světě. Ale zároveň řešení není to, že se zbavím z odpovědnosti a, a svých obdarování ve prospěch nějakýho, někoho, kdo všecko za mě vyřeší, ale že, že, že budu činit pokání z toho, co, kde se mi to nedaří a furt budu věřit, že se s tím dá něco dělat. Jo? To, je, to je něco, kde jako já vidím nějakou cestu. Dobrou. A zase jsme v tom dědicové, že jo, jako mnohých předchozích myslitelů a lidí v dějinách, kteří možná v jiném kontextu prožívali podobné věci a věřili takový bláznivé věci, že s tím člověk něco může udělat. No a teď, když teda uh, si, si načal to, že my jako každý, in, jako individualita, že ho si můžeme vybrat takhle. Kudy půjdeme, ale zároveň se potom nějakým způsobem spojujeme v nějakých těch klanech nebo skupinách nebo čemkoliv. A aby se to nezvrtlo, aby tady ta skupina nezačala bojovat proti jiným tím, že je utlačovaná. Mě to hned připomnělo jako tu známou otřepanou poučku, že seš tím, kdo seš jako průměrem lidí, kterými se obklopuješ. A tak by bylo jako úžasný, kdybychom i my třeba kolem tohle podcastu vytvořili komunitu lidí, která skutečně nechce proti nikomu bojovat, ale spíš jako hledat cesty, jak, jak ten život, ten svět zlepšit. Ale je to, je to, hrozně těžký. Jako, no, jak už se tady bavím od začátku, jde to, jde to proti proudu a, a člověk bude možná muset něco obětovat. No ještě možná zase v tomhle tom, teďka se zase vrátím k tomu, že teda jsme křesťani a to, to, v čem je výhoda křesťanství, jo? protože my vždycky budeme mít někoho, kdo je ještě mimo ten kontext, ve kterým žijeme. To znamená, že identitu toho, co děláme, můžeme vztáhnout k něčemu, co nás přesahuje. Já hnedka vysvětlím, co tím myslím. Jo? Pokud tohle člověk nemá, pokud hlavní identita je stát, nebo národ, nebo i jenom planeta, kdyby byla celá, tak všecko vztahuješ jako ten tvůj cíl je teda ta planeta, nebo tvůj národ. To, co je mimo, je nepřítel. Jo? A teďka je otázka, nebo nepřítel, kdokoliv tady tomu škodí, tak bude nepřítel. Teďka, že ať už ten Trump, teda Amerika na prvním místě, dneska teda teďka je i Česká republika na prvním místě, protože jakoby nejvyšší autorita se stala Česká republika, už ji nevztahujeme k tomu, že, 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 tady je Česká republika k něčemu ještě, jakoby k něčemu víc, než jenom proto, aby se dařilo České republice. Jo. A když tohleto člověk domýšlí zase jako čím dál dál, tak pro mě, já jsem vlastně křesťan, nebo jedna z, jedno z výhod křesťanství je, že my tady na zemi nemusíme nakonec nepřítele, nebo tu, nebo ne nepřítele, to, že vždycky to můžeme stáhnout k něčemu, co, co, co je ještě mimo Jo, tady jo, tady, když se bavíme o bezmocný oběti, syrotyk, tak, tak ty tady máš taky identita. Jaká je moje identita, jo? Pokud já si najdu svoji identitu a teďka si řeknu, já jsem Čech, jsem, já nevím, tady ve střední Evropě a teď si k tomu dám spoustu věcí a můžu se vbušit v prsa, jaká jsem identita, jak to je úžasný, kdo jsem, jenže zase tak, jak já chápu křesťanství a to, co přineslo, že vždycky ta moje identita je proto, že slouží nebo je k dobru ještě něčemu víc, než jsem já. Jo, jakože Abraham, já ti požehnám a staň se požehnáním. Vždycky jako jdu dál s tím, kam. A pokud my teďka žijeme v globalizovaném světě, kde se říká, že svět je jako jedna vesnice, je celý svět, řešíme celou planetu. Pokud budeme žít v tomhle uzavřeném světě, tak nám chybí to, ke komu vstáhneme ať už svoje úspěchy nebo neúspěchy. Jo. Jakože dejme tomu, že se nám podaří zachránit planetu. Dejme tomu, dejme tomu, jo. Nebo zachránit planetu, nebo já na týka se říká, že to všechno vede do kytek, já si třeba s tím třeba nejsem tak jistý. No ale to, co, to, co si myslím, že, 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 my máme jako křesťaní, že máme komu poděkovat za tu možnost, že, že můžeme něco takového dělat. Jo, jakoby já ještě jinak jsem si řekl, že vlastně to, že si i uvědomím, co mám úžasného, tak je skvělý, když mám komu poděkovat, což je pro mě Bůh. No tak já vím, že teďka jsem toho dal hodně dohromady, ale pro mě tohle je zase důležitý tady s tím, s tou bezmocnou obětí a s tím, aby abychom měli vždycky žít pro něco, co nás přesahuje. No. no, jako protože jakmile máš někoho, kdo tě takhle přesahuje, jak máš třeba takhle vykresl Boha, tak vlastně máš někoho, koho vlastně nalezneš nějakou lásku, někdo, někoho, kdo se o tebe postará, někoho, kdo tě ocení, někoho, kdo tě jakoby neodsoudí, jako jakoby všechny takové ty opaky toho, čeho se vlastně ty jako bezmocná oběť nejvíc bojíš. A zároveň se tím, že jo, pokud máš boha v té skupině, tak jak, jak ty si říkal, že jsi nějaký, že jako seš nějaký průměr té pokud tam máme toho boha v té skupině, <laughs> ty jo, to je, to je neskutečný ten průměr, jako jo, to se dostáváme na docela dobrý, dobrý level a tam, tam si potom můžeme dovolit přizvat jakoby do jistý míry kohokoliv, protože jako Bůh na jednu stranu právě jako jemu záleží na těch, kteří na tom třeba nejsou dobře, mohlo by se dalo říct, jsou bezmocný oběti, protože Bůh je velice citlivý na to, jak se jedná se sirotkama, vdovama a cizincema. To je strašně zajímavý, že to jsou takový jako lakmusový papírky toho, jak Bůh hodnotí třeba ten boží lid ve starém zákoně. A zase, to jde o to, že že oni nebudou tady z těch lidí dělat ty bezmocné oběti, ale že jim pomůžou se stát jakoby jakoby, nevím jak to říct, účastníkama toho, toho, společenství, který tvoří. Já myslím, že ještě jako důležitý možná tomhle dodat, že když se jako o tomhle bavíme, o tom vlastně našem náhledu na život skrz takhle tu víru křesťanskou, fakt nechceme, aby to vyznívalo tak, jako že jsme nějaká elitářská skupina nedosažitelná, která jakože mimo tady ty všechny problémy, že to na nás nic nedosáhne. Tam to jde spíš no, o to, přitom, no? ale, ale zase jako je třeba říct, že jako křesťaní jsme se často snažili, nebo možná snažíme žít jako kdyby odděleně, jako že nás se to netýká, jo? Vlastně, že něčem je to naše nebezpečí, stejně jako jakýkoliv jiný komunity, že si vytvoří takový svoje ghetto a řekne, nás se to netýká, protože my máme věčný život a my půjdeme jednou za Bohem, tak to, že to tady jde do kytek, tak vlastně... No, ať to schoří všechno. <laughs> ať to schoří, jo. Tak to zase si uvědomuji, že je nějaká linka v tom křesťanství. A já zase já taky si uvědomuji, že jsem asi jednu dobu jsem tady tomu věřil, nebo možná jsem se na to takhle díval a dnes si uvědomuji, že, že to úplně neodpovídá tomu, co udělal Ježíš, jo? protože ten přesně mohl zůstat jako tam, kde byl a nemusel jsem chodit a nás zachraňovat, ko? když o to stálo život. Jo? A přesto to udělal. Jo? A jako já to chápu, takže si nebyl, jako nebylo jasný, jak to dopadne, nebo jako kolik lidí teda to přijme. A přesto to udělal. Takže pokud já následuju Ježíše, tak se prostě nemůžu zavřít, jakoby. Nebo já pokud chci na toho Ježíše, o kterém je v Bibli, no? nebo aspoň tak to chápu. Hlavně nemůžu se uzavřít vůči společnosti, vůči světu. Myslím, hmm. že takový to hlavní, že, jo, že máš milovat Boha a, a bližního jak ty hlavní přikázání, tak my jsme si jako řekli, že někdo je nám někdo je bližší, bližnější, někdo, někdo už takový blíž, blížnější bližní není, ale já si myslím, že, že, je hodně důležitý právě to, že od Boha třeba nějak čerpám tu sílu k tomu nebejt bezmocná oběť, k tomu, abych vstoupil do tohohle světa a byl schopný přinášet tu naději a být vlastně požehnáním a přinášet to nejlepší, co, co ve mně je, tady tomhle světu, vlastně tím sloužit. Pro mě je hrozně důležitá vlastně termín nějaký, nějaký služby poslední dobu. Že, že, si myslím, že to je jako extrémně jako bohatý téma, bohatý slovo. Vlastně on, on to, že, jak mám rád toho, tu filozofii Tomáše Bati a tohle, vlastně jak to vybudoval ten zelín, tak tam vlastně byla extrémně jako ta, uh, ta služba vyzdvihovaná. A jakoby čím víc nad tím přemýšlím, čím jakoby častěji se zamýšlím, proč třeba dělám teda ten podcast, proč uh, dělám v práci to, co dělám. A jakmile se tohle prosití vlastně tou službou, to, toho, tomu bližnímu, tak ono to dostává úplně vlastně jiný rozměr. Sám sebe, či, ne, sám sebe asi spíš jako člověk upozadí, ale uh, vlastně ten přínos, to, co vlastně dokáže dát druhým, tak to je tak jako neskutečně naplňující věc, to jako zná každý, když dáš dárek někomu, jak máš často větší radost, než, než ten, do ten dárek přijmul. A já si myslím, že to je takhle jako ve všem, že to, že dělám tady ten podcast, to, že pracuji, to, že nějakým způsobem třeba se snažím být dobrým manželem a tedy, tak je, tak je pro můj život vlastně takovej, ten plamen, taková ta, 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 odměna, která mi vlejvá krev do No. no, já bych ještě taky, ještě jak takhle povídám, že to asociovalo ještě jednu věc, která se pojí k bezmocný oběti, k nám a ještě vlastně zase k našemu českému národu. Jo. Já jsem teďka četl knížku od Pavla Kosatíka České snění, kde on popisuje asi 16, nebo popisuje asi 16 snů, kteří měli už vlastně v národním obrození, o, jako o Češích a tak dále. No a mě tam jako v tomhle tom jako nejvíc mě jako nějak zabolelo, nebo já nevím, to, nějak, nějak to ještě nemůžu úplně zpracovat, jo, ale tam vlastně on popisuje ten, jako kdyby, já nevím, jak to má nazvaný, sen o Němcích nebo něco. Jo. A tam jsem si uvědomil, že někde od, Dal, Damil, od, Dalimilovy kroniky, já nevím, jestli to jde ještě dál, Máme v sobě takový jako pocit bezmocný oběti vůči Němcům, jo, který potom jako nej, nej, asi nejdrsnějším způsobem se projevil potom tím odsunem sudeckých Němců. A teďka zase, jo, jako já jsem si uvědomil, že já jsem v dětství žil s takovým pocitem negativním vůči Němcům. Naprosto iracionálním, že ve sportu nikdy nebudu přát Němcům. Já, a přitom já nemám, já jako nejsem z židovské rodiny, nebo nevím, že by někdo z mých v mý rodině zažil něco jako, já nevím, během druhé světové války nebo něco takového. No ale proč to říkám? Protože jako tady, tady, to je něco, co, co je v, ná, jako je v celém národu, je dokonce v našich dějinách nějakých 6-7 století a jako to, co, to, co mě mile překvapilo <laughs> na tom, na tom mém čtení, že, že jsem si říkal, jo já v sobě nechci pěstovat tenhle ten pocit bezmocný oběti vůči Němcům, i když je to velký národ, obrovské, já nevím, jaký mají území, bohatí, co všecko. Já pro ně chci být požehnáním, nebo já chci hledat, jak jako, jak, jak, co dobře, tak co, co, je moje role ve vztahu třeba k Německu? Že já nechci být ten, který jenom se bude vymezovat negativně, jak, jak to děláme teda po staletí, ale ale já se, když říkám, jak jsem, jak jsem, tady k tomu došel, já si myslím, že asi, nevím, to fakt si nevím představit, že tady k tomu došel bez Boha. Tady k tomu postoji, že vlastně já, že mě to líto, že, že vlastně tohle to nějakým způsobem provází tu naši identitu. A zase, jako já vůbec se nechci nějak teďka vyvyšovat na ty předchozí generace, já vím, že to pro ně nebylo jednoduché, bylo to těžké, asi žili pod útiskem, že jo, druhá světová válka šílený, jo. Ale pokud si tam nechám v té někde hluboce ten pocit ty bezmocné oběti, tak mi to tam bude dávat ten pocit hořkosti nějaký bezmoci. A nebo si můžu klást tu otázku, dobře, tak nevím, možná jsme menší národ, možná nemáme tolik úžasných věcí, tolik úžasných osob, nevím čeho všeho, ale to přece neznamená, že nemůžeme něco pozitivního dát a nebýt třeba i požehnáním pro Němce, jako tím, co máme. Jo? Jako, že, no, tak to, to bylo pro mě úplně konkrétní. Teďka v poslední době, kdy jako ještě furt to zpracovávám, že to je něco, co. Nebo já nevím, jak ty jsi to měla, ale já, já fakt v od, jako od dětství jsem měl tohle v sobě. A až teďka si to uvědomuju a snažím se s tím nějak jako popasovat. No. Já myslím, že to jako v Češích je a není to jako jenom vůči uh, Němcům, ale že jo, i vůči Rusům. Třeba teď myslím, že se to projevilo v té plné síle, jako ten nahromaděný hněv vůči ním. Ale právě přemýšlím teď nad tím, jak si otevřel tu otázku s tím Německem. Jako já přemýšlím, jestli právě my jako Češi nemáme furt takový jako mindset té bezmocný oběti, že jako Němci jsou, vždycky to prostě budou mít lepší, vždycky budou chytřejší a bla, bla, bla. Mě teď jako hrozně zaujalo, já jsem čet jednu knížku, vlastně rozhovory mezi Tomášem Baťou a Hugo, Hugem Vavrečkou. To byl to vlastně jako je hodně významný člověk, byl to dědeček Václava Havla a oni tam vlastně diskutovali, jak překonat nějakou tu hospodářskou krizi, která byla uh, někdy, myslím, že po první světové válce. A jedna kapitola tam byla právě i věnovaná tomu, jak vlastně se pozicovalo Československo vůči Německu. A mě teda tam úplně jako zarazilo, že oni jako reálně počítali s tím, že by Československo vlastně bylo vlastně mnohem významnější než, než to Německo, protože to Německo, jak prohrálo to první světovou válku, tak bylo jako zdevastovaný. A oni tam právě upozorňovali na to, že když jakoby člověk zajede do Německa a vidí tam, jak ta společnost jako funguje, jak prostě si jdou za tím svým cílem, jak jako budou ten stát, jak uh, tam má jako úžasný třeba vzdělávací uh, potenciál, tak jako říkali, Teď je to vlastně závod mezi Československem a Německem a uvidí se, jako kdo bude ten, ten vítěz. A jako dneska vidíme, jako když říkáme, že jsme montovna uh, německá, jak je to do jistý míry pravda, že jo? protože spousta tady uh, významných firm v Česku jsou vlastněný uh, Němcema. A, a svým způsobem jsme zase pod tím nějakým... <laughs> jako Jem, jsme jako nějaká taková ta pracovní síla pro ty Němce, ale vlastně mě na tom hrozně zaujalo, jako proč se to stalo, jako jestli, jestli už tehdy tam byl nějaký takovýhle uh, mindset toho, že že my vždycky budeme jako takováhle tahle ta pracovní síla pro, pro ty Němce nebo blablabla. Bla, bla. bla. Uh, protože to tak vlastně vůbec nemuselo být. Jakože ta startovní čára, podle toho, jak oni to popisovali v té knižce, byla docela vyrovnaná, ale asi to sahá jako ještě někam mnohem, mnohem dál, jak si zmiňoval právě s třeba s tou kronikou a tak, to jsem nevěděl. No jako možná bych ještě, zase teďka, když ještě bych měl já jas... Si položit tuhle otázku, co si říkáš, jestli třeba to právě nesouvisí s tím naším dnešním tématem. Jo, dejme tomu, že by, že by to někde tam bylo vyrovnaný, ta, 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 ta startovní čára. A vlastně pokud já si pustím do hlavy tu myšlenku, teda já nevím, co, jich je víc, oni mají tohle, oni mají tohle, no tak už jsem na cestě k tomu to vzdát a dostat se do té pozice bezmocní oběti. Jo. A zase to ani nemusí znamenat, že si budu lhát, jako, že to, že, že, že jako, ale spíš jako zase, myslím, že jsme tady taky, nebo já jsem vlastně natáčel ten jeden podcast o tom Stockdale Paradox. Jo. Jakože uh, mít naději tváří v tvář brutální realitě. Jak on tam říká, ten stockdale, že v tom, v v tom, větna, tom větnamském vězení zemřeli optimisti. To byli ti, kteří furt říkali, že všechno bude dobrý, všechno bude dobrý. A když ta realita jako furt se neměnila, tak vlastně nakonec to vzdali. Jo. Takže jako nejde o to, že člověk je optimista za každou cenu, ale spíše je ochoten si sehnat data, je, od, je ochoten se podívat na realitu, ale nestratit naději. Tváří v tvář realitě ne, nezaujmout postoj. No nejde to, protože a teď můžeme dát x x důvodů, proč to nejde. No, protože plyn je v Rusku, protože Německo teďka má je nejbohatší. Jo? Můžeme dát x argumentů, proč to nejde a vydat se na tu cestu bez a nebo můžeme říct, hele, tak tohle to je realita. Co může být další krok, který bude vyjadřovat, že máme nějakou naději a že s tím něco můžeme dělat. S těma zdrojema, který máme. Že? Jako, já ještě říkám, že, nebo já to jsem někde čet, že jako geniální lídr není ten, který dokáže pracovat s tím, co nemá. Že by říkal, no kež bych měl tohle, kež bych měl tohle. Ne, schopný lídr s tím, co má, dokáže udělat to nejlepší. Že? To byl asi ten Baťa nebo nozítik, na který jakoby dneska se k ním vracíme, že oni si nestěžovali na to, co nemají, ale s tím, co mají, dokázali tvořivě pracovat. Jo, jako to to bylo úžasné a já, já tomu věřím, jak já věřím, fakt jako možná až tak jako srandovně pro někoho, v ten, ten český potenciál, protože já prostě nějak to v sobě máme a. A právě i proto jsem chtěl natočit tady ten podcast Nebejt bezmocná oběť, protože to hodně cítím, že tím je jako prosicenej ten náš národ. A, a hodně ho to brzdí a myslím si, že hodně ho to, to zraňuje, protože tady ti lidé, kteří uh, jsou skutečně schopní, tak tady jsou. No, tak to bylo teda no, Možná. Země, možná. No možná ještě jako jenom bych tady to ještě doplnil, že vlastně, že jo, nebo udělat z nevýhody výhodu, jo. To, že my jsme na hranici východu, západu, že mluvíme vlastně česky, slovanským jazykem, ale zároveň mindsetem, často spíš jsme trošku jako německý. Jo, vlastně to, to že tady se mísí tolik věcí, je neskutečně kreativní prostor. To je něco, co máme jako jedinečný a z toho můžeme vlastně čerpat a z toho vycházet. A jakoby říkám, v tomhle si, si uvědomit, co máme jedinečného, co, co prostě zase nemají jiný země, a to udělat jako z toho udělat spíš výhodu, ne nevýhodu. Protože na to se můžeme stěžovat, že jo? Ale, a nebo z toho můžeme udělat, no dobře, ale to jsou naše karty, se kterými můžeme hrát. A můžeme teda tvořit něco, co zase jako nemůžou ty jiní. Jo, a to je naše zodpovědnost, abychom naložili s tím, co jsme dostali my do vínku, takovým způsobem, že nakonec to bude i jako něco dobrýho pro ty ostatní, když s tím dobře nějaké, A bude to inspirací pro ty ostatní. Ale nejdřív musíme my se s tím popasovat a nepodlehnout tomu, že teda na to nemáme, nebo že tam ty mají něco, co my nemáme. Vždycky to bude pokušení, samozřejmě, ale. No, takže. Jo, já, já pocházím že z toho sportovního prostředí, takže věřím k tomu, že nějaká uh, rivalita je dobrá k tomu, aby se ten, ten výkon posouval, ten svět možná v tomhle tom větším měřítku měnil k lepšímu. Ale nebuďme bezmocní oběti a přijmeme odpovědnost za sebe, za svý chování, za svý činy. Tak doufám, že jsme to aspoň trošku nějakým způsobem probrali. Jak si říkal, tak jsme to škrábli po povrchu. A myslím si, že to hlavní tam asi nějak zaznělo, že jako to hlavní je je ta odpovědnost, že ho? Je to hlavně to, jak my, my, budeme reagovat na tu situaci, ve které se nacházíme. No a nebo ještě bych jinak řekl, že, že budeme dál nadále zápasit. Jakoby, jo? Zápasit o to všecko, co jsme tady nastínili jako nějaké možnosti, jak jak se s tím popasovávat tak jako já proto chápu, že třeba nevím, neříkám, že hnedka příští rozhovor bude zase o bezmocný oběti to zase jako, on, na co se člověk soustředí to posiluje, jo, takže jako ale určitě si uvědomuji, že, že asi bude stát za to se k tomu vrátit, protože je to nějaký stálej zápas, který jako zase, zase, zase tady natáčíme ten podcast, protože věříme, že se nakonec dá nějak zá, bojovat vítězně, ale není to jednoduchý zápas je to prostě zápas a stojí za to si to jako uvědomit a hledat ty další kroky a hlavně dál zápasit dál zápasit s tou s tou nadějí a s tou vírou co, co zmiňoval takže přejeme našim posluchačům hodně síly víry, naděj do jejich zápasů s tím nebýt bezmocná oběť, kor do těch různých rozhovorů, do kterých se dostanou si jejich nejbližšími, protože určitě se tomu nikdo z vás nevyhne. Tak zkuste přinášet naději do, do svého bezprostředního okolí. Tak jo, tak teda budeme se těšit zase u dalšího rozhovoru a děkujeme za poslech. Ahoj Pavle. Čau, čau. Tak díky taky, pokud někdo to posloucháte, tak doufám, že to pro vás bylo nějak pomocí. I don't know.